Co přináší nejnovější verze Google Analytics 4 a jak vlastně s GA 4 pracovat, nám řekne PPC specialista ze společnosti Advisio Šimon Heider. Tak, já vás zdravím, doufám, že mě je dobře slyšet. Moc děkuju za úvod. A na začátek bych vám rád poděkoval, že jste si vybrali, že strávíte 45 minut následujících na mojí přednášce a doufám, že to pro vás nebude ztráta času. A než se do toho pustíme, tak bych se jenom rád v rychlosti zeptal, kdo tady pracuje v oblasti marketingu, tak ať zvedne ruku, prosím. OK, to je dobrý počet. A pokud tady máme tak nějakého majitele nebo provozovatele e-shopu, je to někdo takový? Super, našlo se pár. A ještě zkusíme, jestli tady máme nějaké studenty mezi náma, kteří se teprve chystají do toho pracovního života. Výborně, jedna slečna, dva, tři, čtyři, o, už vás je víc, super, super. Vzhledem k tomu, že jsme na přednášce o analytickém nástroji, tak jsem si říkal, že tady tohle bude takový menší průzkum, ať víme, nebo ať vím, k jakému publiku budu dneska mluvit. Tak, jdeme na to. Víte, no, jsme na přednášce Universal Analytics Zimmertwe a GA 4. Abych si teda ještě dopředstavil trošku, tak mé jméno je Šimon Heider. Ve společnosti Advisio, což je ostravská digitální agentura, pracuji posledních pár let v současné době na pozici PPC supervisora, takže zajišťuji nějaký rozvoj týmu a pomoc organizačními věcmi mé vedoucí. Jinak primárně u klientů se zaměřuji na posílení značky, budování brandu, strategie pro obsahové a video kampaně. Dovolil jsem si tady dát jeden z mých oblíbených citátů, který řekl John Wooden: "Don't try to be better than someone else, try to be the very best you can be." Což volně přeloženo znamená: nesnaž se být lepší než ostatní, ale snaž se být nejlepší verzi sebe sama. Je to trošičku takové moje každodenní moto. Tak jo, jdeme k prezentaci. Zkáza se blíží, teda aspoň pro ty, kteří v poslední době ignorovali veškeré články od agentur, freelancerů a nevím koho všeho, o tom, že vlastně přichází konec Google Analytics Universal, tak jak ho známe. Tento konec nastane v příštím roce 1.7.2023, a jednoduchý způsob, jak předejít tomu, abychom byli bez dat, abychom věděli, co měříme, kdo k nám chodí, kdo u nás nakupuje, kolik toho nakupuje a tak dále, je založení Google Analytics 4. Vlastně pokud budete chtít vytvořit si nějaký vhodný přehled meziročního srovnání, tak nemáte moc času na to s GA4 začít pracovat, pokud už jste samozřejmě nezačali. Protože abyste mohli mít meziroční srovnání, tak musíte GA4 zprovoznit nejpozději do 1.7.2022. Tak, tady mám ty dva bodíky, nejdůležitější, co si zapamatovat teďka. Než se dostaneme k GAčkům jako takovým, k GA4, tak se podíváme trošičku do minulosti. Je to z důvodu toho, ať máme vlastně všichni ten kontext těch souvislostí stejný a víme, o čem budu mluvit. V roce 2005, menší technická pauza. Jo, stalo se. Dobrý. Tak, v roce 2005 jsme se setkali s nástrojem Urchin, který vlastně byl o hodně jednodušší, než známe teďka Google Analytics. V roce 2006 po nějakých menších úpravách a po odkoupení společnosti Google, to Google pojmenoval ten nástroj Classic Analytics. V průběhu roku 2006 až 2012 dělal různé úpravy napříč celým nástrojem, až to vydalo vlastně v podstatě na novou verzi, se kterou pracujeme dneska snad skoro všichni a se kterou se budeme příště loučit, Universal Analytics neboli GA3. Proč GA3? Protože jsou vlastně třetí v pořadí a teďka nám vlastně nastoupí GA4.
Ještě docela zajímavé datum je rok 2019, ke kterému musím zmínit další nástroj z rodiny vlastně Google, který možná všichni znají. Jmenuje se Firebase, který slouží vlastně jako pomoc při vývoji mobilních aplikací, jinak sbírá data z těch mobilních aplikací a taky funguje jako debugovací nástroj při vývoji. Tady to spojení Firebase a Google Analytics Universal, nebo GA3, nastalo z toho důvodu, že vlastně Google se snažil vymyslet nějaký způsob cross-device trackingu, což se mu ne úplně povedlo, ale kluci šikovní na tom zamakali a nějakým způsobem nám to vlastně implementovali do GA4 v roce 2020. GA4 v roce 2020 nebyly úplně tak moc použitelné, rozhodně méně použitelnější než dneska, ale postupnými úpravami a postupem času to vypadá, že nakonec budeme schopni používat ty GAčka obdobně jako doposud Universal Analyticsy. A v roce 2023 nás čeká už zmiňované ukončení GA Universal. Tak, podíváme se na hlavní rozdíly mezi GA Universal a GA 4. Některé jsou viditelné na první pohled, jiné zase uvidíte až při nějakém detailnějším zkoumání nebo vyhodnocování různých metrik. Tady na slajdu vidíte v pozadí vlastně GA Universal, což si myslím, že všichni dobře známe, všichni se o to díváme, nebo aspoň jsme to někdy viděli. A v popřední máme GA 4. Na první pohled to rozhraní obsahuje jenom pár úprav a nic moc zásadního se nemění. Ovšem další úpravy nebo změny nastávají právě při tom zmíněném vyhodnocování nebo detailnějším reportování. Hlavní způsob nebo hlavní změna, která nastala z Google Analytics Universal, je uchopení těch dat. Ve smyslu toho, že Google Analytics Universal se soustředili na to, na stránky, na požadavky, které padaly na jednotlivé stránky, takže se v podstatě motali kolem návštěv toho uživatele. Uživatel jako takový se to, co dělá na webu, neřešil, když to chtěli řešit, tak to muselo být nějakou vaší rozšířenější práci s Google Tag Managerem nebo jinými obdobnými nástroji. Zatímco GA4 bere všechno, co uživatel na tom webu e-shopu udělá, jako nějakou událost, jako nějaký event. A tady to si zaznamenává a vy vlastně na základě toho se vám potom reportují nějaké metriky. Pak další změnou, která vlastně přišla a je taky taková razantnější, je odstranění nebo nahrazení některých metrik. Mezi vlastně nahrazené metriky nebo odstraněné vlastně patří bounce rate, ke kterému se dostanu v samostatném slajdu. A mezi nahrazené a mezi odstraněné patří počet stránek na relaci nebo například průměrná doba strávená na stránce. V roce 2018 nám tady do těch všech změn vstoupil taky zákon GDPR nebo zákon o ochraně osobních údajů. A ten vlastně říká, že jedním z osobních údajů je nově i IP adresa uživatele. Tím pádem GA4 už nepracují s IP adresou, stejně jak tomu bylo v Google Analytics Universal, ale používají IP adresu jenom pro určení geografické lokace. Potom IP adresu zahazují a už ji v podstatě nedohledáte v Analyticsech. Jako další bod tady mám změnu uchování doby dat. Jak někteří z vás ví, tak v Google Analytics 3 jste měli možnost uchovat svá data po dobu 50 měsíců až neomezeně dlouho. V Google Analytics 4 je to výrazně omezené. S tím, že v základním nastavení máte uchování dat po dobu 2 měsíců, ale můžete si to zvednout až na 14 měsíců. S tím potom souvisí další bodík, který je tady na slajdu. Pokud mi to vezme. Jo. Ještě trošičku odskočím, a to s tím, že vlastně, jak už jsem tady zmiňoval, tak když jste chtěli měřit to, co uživatel vlastně dělá na té stránce, tak se to museli dělat nějakým dalším nástrojem. A zatímco GA4 už umí automaticky shromažďovat různé eventy nebo události, co ten uživatel dělá, mezi něž například patří scrollování uživatele. Teď se dostáváme k tomu uchování dat jenom po dobu 14 měsíců. S GA4 nám tady přibyla super funkce a to je propojení Google Analytics 4 na BigQuery zdarma. Proč říkám zdarma?
protože původně jste museli mít Google Analytics 360, abyste mohli exportovat data do BigQuery. Není už to ani potřeba, akorát musíte mít nahranou platnou kartu, ze které se můžou stávat peníze, protože veškeré požadavky, které vy vlastně pošlete těmi dotazy a budete chtít vytáhnout ta data, tak vás to něco bude stát. Záleží na množství těch dat, které budete chtít vytáhnout z toho systému. A vlastně díky těm novým přidaným automatickým eventům, tady ještě bych chtěl zmínit debug mod, který vám vlastně umožňuje sledovat na časové ose, co uživatel dělal v průběhu své návštěvy, což vám taky může pomoct vlastně pochopit toho vašeho zákazníka nebo návštěvníka toho webu. A souvisí s tím i to, že když používáte Google Tag Manager, například v tom preview modu, než aplikujete nějaké změny na ostro, tak tady tenhle ta funkce se automaticky aktivuje a taky to funguje obdobně s rozšířením do Chrome GA Debugger. Akorát můžete vlastně debugovat eventy, ke kterým dáte parametr debug mode, pokud se nepletu. Další super funkcí, které s čím vám GA4 pomůžou, tak je zabudovaná ochrana proti spam návštěvám. Jak vypadá spam návštěva, můžete vidět na tom screenshotu ve spodní části prezentace. Určitě nikdo z nás nechce, aby se tady tenhle spam návštěvy propisovaly do našich normálních dat, protože nám je znehodnocují. A ta funkce ochrany funguje s pomocí tajného klíče, který se přidává k označeným URL adresám. A v podstatě, když přijde požadavek na systém o nějaké stránce a neobsahuje tajný klíč, tak tato návštěva v podstatě je odfiltrována pryč a nebude se vám do analytiksu propisovat. Taky tady nastala trošičku změna, co se týče počítání návštěv. Kdo z vás ví, jak se počítají návštěvy v Google Analytics 3? Ať se přihlásí. 1, 2, 3. Očekal jsem vás to trošku víc teda. Tak já vám to trošičku objasním. Vlastně v Google Analytics 3 byly tři možnosti, jak se mohla začít počítat nová návštěva. Bylo to tak, že uživatel u vás byl už na webu, například z organické návštěvnosti, odešel a vrátil se na přes přímou návštěvu. Tady tyto dvě věci byly dvě návštěvy. Další možnost je, že uživatel u vás byl na webu třeba 2 minuty před půlnocí, překlenulo se čas přes půlnoc, odešel až třeba 10 minut po půlnoci. Tady tohle zase byly dvě návštěvy. Jedna ten předchozí den a jedna ten, dejme tomu, dnešní den. Další možnost bylo 30 minut neaktivity na té stránce. Když uživatel přišel po 32 minutách na stránku a začal opět projíždět vaše produkty nebo něco podobného, tak to byla další návštěva. V Google Analytics 4 už jenom jeden způsob, a to je v podstatě těch 30 minut neaktivity. Všechno ostatní dokáže GA4 propojit a zapsat vám to k tomu uživateli, který tam byl třeba před tou půlnocí, nebo který přišel z toho jiného zdroje. Tak, kam nám zmizel bounce rate? A bounce rate se nám proměnil v takzvanou míru zapojení. Jak se počítá míra zapojení? Tak je to to, když uživatel strávil na stránce 10 sekund, tady k tomu mám ještě potom poznámku, 10 a více sekund, anebo udělal nějakou z námi nastavených konverzí, nebo zobrazil 2 a více stránek nebo obrazovek. Poznámka k těm 10 sekundám. Není to úplně pravda, že to musí být 10 sekund a více. Vy si můžete nastavit od těch 10 sekund až do 60, kolik to vlastně má být. Takže tady tato úprava je třeba vhodná pro to, když budete chtít měřit míru zapojení na vašem blogu, aktualitách, anebo když budete mít nějaký obsahový web. Tak určitě nechcete, aby se to vlastně po těch 10 sekundách počítalo. Tak, teďka se podíváme na nějaké porovnání takových těch základních reportů v Google Analytics Universal s Google Analytics 4. A pak se tam dostaneme k nějakým typům, nebo respektive k typům, jak si zobrazit reporty, které běžně znáte, běžně používáte v Google Analytics 4. Tady klasický Google Analytics 3 report zdroj / médium, tady není potřeba si nad tím nějak pozastavovat.
tady už je vlastně jeho obdoba v Google Analytics 4. V podstatě je to stejné, akorát jsou v mě ty některé metriky, které vlastně byly odstraněny nebo pozměněny, jak se počítají. A tady máte třeba průměrnou dobu zapojení na relaci, nebo počet událostí na relaci, míru toho zapojení a tak podobně. Tady je důležité říct, že tady máme trošičku více práce s těmi metrikami. A tady, protože vlastně Google Analytics 4 mají tři různé druhy, se kterými můžete pracovat. První je First User Medium, která souvisí vlastně s první návštěvou toho uživatele a uchovává si teda kategorii zdroje nebo to médium, ze které přišel. Pak máte Session Medium, která určuje kategorii zdroje, ze kterého uživatel přišel, když už u vás na tom webu někdy byl. Což znamená, jako první návštěvu přišel přes Organic, nějakou další přišel přes placený kanál, tak už je v Session Medium a tím pádem, když ten uživatel provede ty dvě návštěvy z různých médií, tak se dostáváme k tomu, proč tam vlastně zmiňujeme to médium, a to je, že se váže ke každému eventu zvlášť a můžete mít v rámci jedné tého návštěvy, v rámci té jedné session, může figurovat více médií. A je to právě z toho důvodu, že už ten systém je schopný napojit toho uživatele, že přišel z různých těch médií. Pokud by někdo chtěl klasický report zdroje / medium v Google Analytics 4, tak se musí dát pozor, jakou vlastně dimenzi použije. Jestli musí použít vlastně session source medium, která je stejná jako zdroj medium v Google Analytics Universal. V opačném případě se díváte na trošku jiná data. Tady jsem si ještě dovolil trošičku na otestování vaší pozornosti. Klasický snímek, obsah webu, všechny stránky z GA3, nebo z Google Analytics Universal, jak chcete. A tady snímek z Google Analytics 4. Vidí tam někdo rozdíl a případně ví, co je tam jinak? Je to jenom malá drobnost v podstatě. Nikdo? Dobře. Tak když se vrátím zpátky o slide, tak tady vidíte, že vlastně máte konkrétní adresy těch stránek toho vašeho webu, e-shopu, čehokoliv, co měříte, ale tady v podstatě máte zaplou dimenzi název stránky, ale ne tu cestu. Proto tam jsou trošku jináčí data. Jak jdem dál. Máme tady pro vás ještě bonus, že vlastně zeptejte se strategy Google, což je to, že vy si můžete vyžádat a z těch Google Analytics v podstatě jakoukoliv metriku, snadno a jednoduše vám ji vyplivne v této podobě, nebo v obrovné podobě. A tady vlastně třeba můžete vidět počet nových uživatelů za předchozí měsíc, snadno a rychle. Nemusíte najíždět do nějakých přehledů jako takových komplexních. Dále máme tipy pro základní nastavení ještě GAček, pak se dostaneme teda k těm reportům, jak si je nastavit a tak dále. A typy pro základní nastavení vlastně jsou obdobné i jako u GA3 nebo Google Analytics Universal, ale je potřeba to zmínit, protože spousta lidí na to zapomíná tím, že třeba už má nastavené Google Analytics Universal, ale tak si myslí, že už to vlastně tady ty věci řešit v podstatě nemusí, ale není tomu tak. Tak, aktivování Google Signals. Možná někteří tušíte, k čemu to je, možná ne, tak jenom vlastně v rychlosti zmíním, co tam, co vlastně jako musím zmínit, aby jsem vás trošku ochránil. Musíte vlastně mít aktivní consent mod, nebo consent mod, jinak vlastně, nebo respektive musíte mít potvrzený souhlas od toho uživatele, že souhlasí se sběrem informací o něm, o jejich dat. Kdybyste to neměli, tak je to trošičku proti současným novelám zákona. A proč to vlastně aktivovat, tak vlastně, co vám to přinese, nám to třeba demografické přehledy, které jinak bez toho nebudete mít, a taky vlastně by tam byla i nemožnost exportu do BigQuery. Tady ještě na dalším snímku doporučuji zkontrolovat, zda se doopravdy sbírají ta data, když už máte třeba vytvořenou nějakou službu. Tak tady tam nastala, nebo když už máte povolené Google Analytics třeba Google Signals, u Google Analytics 3, tak je možné, že tady ta funkce jako kdyby je defaultně vypnutá, nebo standardně vypnutá, a musíte si aktivovat vlastně sběr těch dat z Google Signals. Na to taky občas lidé zapomínají.
Tady je to nastavení retence, nebo nastavení doby uchování dat o uživatelích. Jak jsem říkal, standardní hodnota jsou 2 měsíce, doporučuji výrazně si to zvednout na těch 14 měsíců, potom exportovat do BigQuery, ať ty data máte uložena v podstatě na tak dlouho, jak budete chtít a můžete s nimi pracovat, jak budete potřebovat, bez nějakých limitů. Další samozřejmě propojení se s dalšími službami Google Analytics, Google jako takového, takže Google Ads, Merchant, Search Console, podle toho, co potřebujete. Tak, filtry, které byste měli znát, tady se to opět podobá nebo shoduje s Google Analytics Universal. Takže jako první tady máme vyloučení interní návštěvnosti s tím, že tady je to trošičku jiné ve smyslu toho, že vy jako první musíte jít do nastavení a označit si, co je vlastně interní návštěvnost. Takže označíte buď rozsah IP adres, konkrétní IP adresu, nebo nějakým jiným způsobem, co je to ta interní návštěvnost. A pak vlastně musíte ještě vytvořit filtr, ve kterém řeknete, že tady tuhle návštěvu se štítkem interní návštěva mi vyluč. Spousta lidí se zaseká na tom, že vlastně systém označí, ale už si to nevyfiltrují z těch přehledů a pořád se jim to tam počítá do těch přehledů a se štítkem s označením, že se jedná o interní návštěvnost. Dalším s takovým typem je vyloučení platených bran, to taky znáte z Google Analytics Universal, ale je dobré to připomenout. To vyloučení je obdobně jednoduché jako v Google Analytics 3, jak můžete vidět v podstatě tady na GIFu, tak je to klasicky přes admina a nějakou úpravu toho datového streamu. Žádná velká věda to není. Tak, máme tady pro vás ještě příklady nových reportů s tím, že jsme vybrali takové dva, které se nám asi líbily nejvíc. První z nich je překryv segmentu, kdy se vlastně jedná o úplně nový v podstatě typ Venova diagramu, ve kterém si můžete zobrazit až 3 různé segmenty uživatelů a podívat se, kde přesně se protínají. Ono těžkým způsobem, ale šlo to udělat i v Google Analytics Universal, akorát jste nikdy neviděli, kde se to konkrétně protíná. Tady můžete vidět, že máme uživatele z USA, kteří byli na mobilním zařízení a pak tam máme ještě uživatele, kteří přidali do košíku a protínají se nám tam v podstatě nahoře takový malý úzký segment, plus potom dole můžeme vidět rozsegmentované jednotlivé ty segmenty uživatelů, kolik jich tam je. Dalším je průzkum trasy, kdy vlastně máme stromovým grafem vyjádřenou cestu uživatele z hlavní stránky na další podstránky, kategorie, kamkoliv v podstatě. Tady tenhle ten graf, asi někteří jako namítnete, že se nejedná o nový graf, protože už byl v Google Analytics Universal, akorát byl lepší, než je teďka ve čtyřkách. Ve smyslu toho, že jste mohli jít až do nějakého XY-tého kroku, ale v GA4 můžete jít vlastně až jenom do třetího kroku toho uživatele, který udělal. Pak už vlastně dál jít nemůžete. Tady je krásně na tom vidět, že GA4 jsou ještě v nějakém vývoji, ještě nejsou hotové a za mě můžeme tak trošku doufat, že do toho roku se to stihne nějakým způsobem doladit, tady tyhle ty drobné nedostatky. Tak, Google Analytics Universal přehledy v GA4. Jeden by řekl, že to nejde vytvořit, že už tam jsou ty jiné metriky, jinak se pracuje s těmi daty. Na jednu stranu máte pravdu, na druhou stranu jste schopni to naklikat, když víte, jaké metriky k čemu slouží z těch nových a jaké byly nahrazeny. Proto doporučuji, než to zkoušet sám a trávit nad tím hodiny a hodiny, než si to nastudujete, co všechno se změnilo, jak to teda funguje, tak to zkusit svěřit odborníkům nebo se poradit případně s odborníkem nebo někým, kdo už se v těch GA-čkách hrabe nějaký ten pátek a ví, kam kliknout v podstatě. Tak, tady máme klasický report konverze, kde vlastně můžete vidět, kolikrát jednotlivá konverze byla udělána za to dané období, kolik uživatelů provedlo tu konverzi a kolik tržeb vám to vlastně přineslo, případně pokud tam máte nastavenou hodnotu nebo si to dynamicky propisujete. Akorát vidíte, že tam je obohacení vlastně o 2 grafy, víceméně o jeden,
A jediná nevýhoda toho, nebo na co si dá pozor, je, že ten graf vám neukáže součet. On vám to ukazuje na základě jednotlivých dimenzí. Dalším přehledem je klasický e-commerce přehled, neboli přehled transakcí nebo prodejů. Teďka nevím, jak se tam přesně jmenovalo v češtině. Kdy vlastně můžete vidět klasicky, na co jste zvyklí, ID transakce, celkový příjem z té transakce, částku za daň, částku za dopravu, pokud to posíláte, a potom vlastně množství těch položek, které byly v té transakci nakoupeny. Tady máme ještě výkon produktu, který taky asi všichni dobře znáte, s tím, že tam vlastně máte akorát jediná změna, je ten nový graf napravo v podstatě a pak ty metriky, o kterých jsme se bavili, s tím, že tady máte vlastně jako novinku například poměr nákupu a zobrazení, takže vidíte i kolika byla jednotlivý produkt zobrazen, kolika byl přidán do košíku a k tomu poměry. Dalším je zdroj médium, nebo přesněji, jak jsme se bavili zpátky, zdroj relace médium. To je ten report, který jsme vlastně tam už v podstatě viděli jednou. Tak, tady taky není žádná velká změna, akorát co to, tak krásně na grafu vidíte rychle vlastně váš nejpřínosnější kanál. Tady jsme ještě dali něco trošičku méně známého, nebo méně lidí s tím možná pracuje, a to je uživatel podle zařízení, takže zda byli na tabletu, desktopu, mobilu a podobně. Tady se vlastně v podstatě nic nezměnilo. Pak tady máme ještě uživatele podle prohlížeče, s tím, že to asi taky všichni znáte, takže k tomu nemusím nějak extra dodávat nic. Tak. A trošku jsem to vzal asi z rychlíku, ale to nevadí, já to ještě něčím doplním. A takže tady mám pro vás něco, to nejdůležitější, co si zapamatovat. A konec Google Analytics Universal, k 1.7.23, to je opravdu důležité datum, snad pro všechny. A pak taky tu změnu práce s těmi daty, v Google Analytics 4, že se soustředí spíše na uživatele, na to, co uživatel dělá, než tomu bylo v Google Universal Analytics, že se soustředili vlastně na stránky a na požadavky na jednotlivé stránky. Potom je důležité dávat pozor na změnu a odstranění těch metrik, jinak se počítají, jinak se interpretují, je potřeba na to si dávat pozor. Jak se tomu vyhnout, tak pokud nevíte, co s časem, a nebo budete mít potom po létě dlouhé podzimní a zimní večery, tak se v tom hrabejte, klikejte, procházejte si to, asi se to líp nenaučíte, než takhle, že si to proklikáte v podstatě. A to, že si můžete vytvořit přehledy, které znáte v Google Analytics, to si myslím, že je paráda, akorát, jak jsem zmiňoval, tak je potřeba mít k tomu už nějaké vědomosti, znalosti. A potom je potřeba dávat pozor na to uchování dat, které je zkráceno z té, řekněme, neomezené doby na 14 měsíců. Vyřešit to můžete tím posíláním do dat do BigQuery a zalohováním s tomu bokem a tam si to můžete zalohovat vlastně na jakou dobu budete chtít v podstatě. Tak, aby to nebylo takové v podstatě jenom pesimistické ten konec, tak se podíváme na to, na co se můžeme těšit s příchodem GA4. Dopočítávání dat pomocí consent modu. To, na to se opravdu těšíme minimálně u nás ve firmě, věřím tomu, že se najdou i další lidé, kteří na tohle budou těšit. A vlastně nepůjde jenom o dopočítávání chybějících konverzí, ale budou se dopočítávat také uživatelé, ale jsou tam nějaké podmínky, které se vlastně budou muset splnit ve smyslu počtu návštěv uživatelů za den v nějakém 7denním průměru. Další skvělou novinkou, co je, tak atribuční modely budou napříč všemi reporty. Doteď to vlastně bylo tak, že atribuční modely jste mohli využívat jenom v pár reportech, protože to souviselo s tím, jak vlastně Google dolepil ke GA3 jednu vlastně databázi navíc, ve které vlastně byly i ty atribuční modely. Teďka už se můžeme těšit, že budeme mít ve všech reportech.
Predikování metrik, to si myslím, že je další skvělá funkce GA4, protože vlastně na základě strojového učení on vám tam řekne, že tam bude tolik konverzí, odhadne to a ve výsledku, až proběhne to období, tak vám tam dosadí ten správný počet, který to byl a bude se to vlastně ještě trošičku učit a věřím tomu, že v budoucnu by to mohlo být hodně, hodně, hodně zajímavé. Pak tam máme vlastně další změny ve strojovém učení, které nám dokážou odhalit a odladit nějaké anomálie, se kterými se tady jinak na možná někteří denním pořádku musíme potkávat, takže by nám za nás to mohlo dělat už to analýzy samotné, že nám tam odfiltruje tady tenhle drbky, se kterými asi nám nikomu nechce štvát. Poslední asi takové, na co se těšit, tak je úprava práce vlastně změnou těch tržeb, což znamená, že když jste teďka měli Google Analytics Universal, třeba se začali, že jste to založili a měli jste to v dolarech, tu měnu, po nějaké době jste řekli, tyjo, proč to mám v dolarech, změním si to na české koruny, OK, to nebude problém, tak jste to změnili a v momentě, kdy jste udělali tu změnu, tak vlastně se to začalo propisovat v českých korunách od toho, než jste to provedli. Všechna ta data, které jste tam měli zpětně, tak ta už prostě zůstaly v těch dolarech a při nějakém dlouhodobějším srovnání vám to může tvořit odchylky v datech nebo nesrovnalosti a v podstatě máte sfalšovaná data. V příchodem GA4 vlastně tady tohle to už se stává nebude. V momentě, kdy vy si rozhodnete třeba po roce fungování GA4 změnit měnu, tak se vám to i propočítá do historie, takže budete mít vlastně v podstatě, řekněme tomu, ty data tak, jak by měly být. Tak, to je všechno. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že to nebylo tak těžké přetrpět. A ještě, než se dostaneme k otázkám, tak bych vás rád pozval do našeho baru Advisio, který je úplně ve spodním patře, kde si můžete dát nějaký drink zdarma. Já to vidím, že si dám asi opilého analytika, jak tady skončíme. Tak jo, ještě jednou děkuju. Tak, já taky děkuji, Šimone. Ty jsi mi úplně vzal vítr z plachet. Já jsem si celou dobu říkal, na konci se ho zeptáš, co jsou podle tebe ty nejsilnější stránky Google Analytics 4, a to si měl v tom posledním slajdu. Takže to jsi mě zklamal trošku, ale vidím, že někdo vymyslel lepší dotazy. Dotaz číslo 1. Jak funguje sledování vyhledávání na webu v GA4? Já jenom bych si dovolil ještě přizvat kolegu, který je vlastně u nás ten pravý GA4 odborník, který vám zodpovídá tyhle veškeré vaše dotazy. Tak jestli můžu poprosit Honzu Malatinského ještě přivítat. To se mi líbí, ta dělba práce. Jeden to odprezentuje a druhý si slízne teďkom ty dotazy. Slyšíte mě jenom? Jo, super. Tak si můžu teda... Jo, tak ještě jednou ten dotaz. Jak funguje sledování, vyhledávání na webu v GA4? Jo, tak v podstatě funguje úplně stejně, jak to bylo u Univerzálu, kdy jsme si v podstatě mohli zadat query string, vlastně, kde vlastně je ten vyhledávací dotaz v URL. Funguje to úplně podobně s tím, že je to jeden z automatických eventů, které Google Analytics 4 sbírá. Ale určitě se podívejte, jestli v rámci těch query stringů je ten, který používá i váš web. Jo, defaultně tam má takové notoricky známé, jako je string, s, query a tak podobně, ale pokud váš e-shop, nebo pokud máte třeba e-shop na ShopTetu, který využívá zrovna jiný query string, tak tam to určitě budete muset manuálně změnit. Tak, další dotaz. Kolik stojí BigQuery? Jo. BigQuery jako takové je v podstatě zdarma, pokud si tam nahráváte data a bude vám stačit, že máte data jen do 60 dnů, což si myslím, že vám určitě stačit nebude. Pokud budete chtít i potom mít ty data po těch 60 dnech, tak úplně budete muset začít platit. A nejjednodušší je si najet potom na kalkulačku od Google, který je to
na Google Cloud platformě pricing BigQuery a tam si můžete zadat, kolik megabajtů máte přibližně za ten den, vynásobit si to 30 a v podstatě on vám tam vyplivne, kolik budete platit za to BigQuery. Jo, je tam určitá míra dat, kterou můžete mít za ten měsíc zdarma, ale to se potom dozvíte už potom v rámci té kalkulačky. Vám tam přesně řekne, jestli budete něco platit nebo ne a případně kolik. Tak, zodpovězeno. Další dotaz. Co se stane s daty po 1.7.? Jo. Co se stane? No, prvně se stane to, že ty data už se dál nebudou přijímat do těch reportů, to je první část. Druhá část, Google uvádí, že půl roku potom, co se vlastně tady tohle stane, tak už nebude moc, tak ještě ty data tam uvidíme. Ale co se stane s nima opravdu, jestli je Google odmaže kvůli databázové náročnosti, nebo je bude nějakým způsobem dál používat pro nějaké predikování, to už asi potom dál nezjistíme. Tak, další dotaz. Jak vidíte budoucnost analytiky nástrojů třetích stran vzhledem k tlaku na ochranu osobních údajů? Cookie listy, automatické blokování ze strany prohlížečů a podobně? Určitě to vidím jako docela růžově, co se týče jako nějakých třetích stran. Ve firmě teďka momentálně testujeme třetí stranu od Matoma, jo, který v podstatě i nabízí nějakou možnost přelevání dat z Google Analytics Universalu do toho svého nástroje a určitě tady v tomhle jako budeme dál jako zkusit pokračovat, aby jsme ty data v podstatě měli dál i po tom, co se Universaly jako takové skončí. Tak jakým způsobem GA4 identifikuje uživatele? Potřebuje cookies? Určitě potřebuje cookies. Teďka identifikují uživatele v podstatě v přehledech si to v podstatě teďka můžeme vybrat, jestli budeme identifikovat uživatele jenom na základě cookies, jo? Jenom na základě toho, kde je ta cookie uložena, takže na úrovni toho zařízení. Ale nově je možnost mít právě povolené ty Google signály, kdy Google se bude snažit ty lidi mezi sebou cross-device doměřovat. A poslední možností, kterou teďka Google dost preferuje, tak je samotná ID uživatele. Kdy, jak jste si mohli asi všimnout, tak v univerzálech, pokud jste chtěli si trackovat ID uživatele, tak jste museli mít vlastní profil v rámci toho té hierarchie toho účtu, ale teďka to Google v podstatě nabízí v rámci té jedné služby, abyste to, si to posílali do jednotného zařízení, do jednotlivé služby. Tak a poslední dotaz, bude možnost porovnávat data z Google Analytics Universal s GA4? Určitě byste teďka, pokud budete zakládat GA4, tak byste určitě měli ty data teďka porovnávat, už jenom vzhledem k tomu, abyste si zjistili, jestli máte správně nastavené ty GA4. Samozřejmě některé metriky nejdou úplně porovnat, některé půjdou. Jo, jdeme tomu, že byste si chtěli porovnat transakce mezi sebou, tak určitě tady tohle jako není problém mezi sebou porovnat a nejlépe, jak to právě zjistíte, jestli vám to měří správně nebo ne. Já bych možná doplnil, nevím, jestli to tu odznělo, že pořád je možné mít aktivní Google Analytics Universal a GA4 paralelně najednou a porovnávat si vlastně ty data, jestli se doubou vlastně měří stejně. Tak, je to tak? Je to tak.